A dneska... A my dneska tady máme Marušky a Luvelky i moje, no tak my si jednou vylosujeme poslep. Já mám tady usitelku. Jo, a já mám super baby. Mají oblíbenou. A to je všechno? Já moje oblíbenou. Tak nám ji ukaž, Maruško, my ji nevidíme. Jo, a jak se jmenuje? Já mám sluky, baby, mají oblíbenou. Bake up. Mm-hmm. Black tie. Ty bake up. Já to lopala. Tak další vylosujte. A já mám Snuggle Babe. Fancy. Oops. Já mám Fancy, to se mi hrozně líbí. Ta je třpitivá, viď? A teď já. Jimmy, tebe losovat nebudou. Já mám také. Musíš. Ale já si ji oblíknu, tak čekej. Jimmyčku, ty chceš taky vylosovat. A nebo Glorinka chce vylosovat. No jsou vykoupaný, my jsme byli venku, viď? Maruš, a nechceš vyměnit radši tu Fancy? Ne. Holky, a kolik těch LOLek máte? Těch je hodně moc. Těch je hodně moc. Já jdu takhle zabrat. To je moc krásná. Co to tady všechno je? Tady ta je pěkná, Maruško, ta červená, jak se jmenuje? Která červená? Tady ta. Epsi Sue. Já si kterou Epsi. A ukažte miminka, jaký máte, holky. Já mám takový. Mimin. Yeah. A já mám jednu. Ale ještě tady máte i další miminka, ne? Jo. Někde? Jo. Já jsem si vylosovala tuhle. A zvířátka, holky, jaký máte zvířátka? Kočičku neonkovou. Krásná. Já ještě losuju. Koukej. Ale já chci bunny wishes. Bunny. Bunny wishes. Já ho chci mít. Nechci jo, a tady to je ta dýva, ne? Ta třpitivá, Maruško. Jo. Ukáž, Zonko, ta hezká. Maruš. A nevím, jíš tu FCSLAG. Ne. Ach jo. Oni tady holky kšeftujou, mě se hrozně mezi sebou LOLky. Ještě víc než ta super baby. A ukáž, jaký máš tady za Zonko, za Jimmykem. Jimmy, můžeš uhnout? My se chceme podívat na panenky. Pomalinku zí. Ukáž, jaký máš tady samý třpitivky. Jimmyčku, pojď ke mně, pojď. Ale mně se to hrozně. Ale to je Marušky oblíbená, že jo, Maruško? Mm-hmm. No. Ne, Marušky oblíbená je přece ta... Tam. Ne, která? Ta. Ne, ta... Jako. Tady taky... Peskin. Splash Queen. Splash Queen. A kde máš tu Splash Queen, Maruško? Ukaž. Ona už má zbalenou. Je, ty máš tady ještě. Aha, ty už je máš tady v kabelce v těch koulích. Ty. Tak to jo. Já jsem to tam dala. Ale já jim nedám do Google. Kalkulnáte, jak vypadá. Lala. A ta je hustá ve vodě, ta toho hodně mění ve vodě. Že jo, Zuzanko, tam má takovej marmejdovej úplně obleček, jí ve vodě naskočí ve studený. Kolečka na kolečka. Ne, takhle ne. No a my už tady máme vohlečku a pitíček a botiček a všeho Maru. Strašně moc. Která se ti líbí víc? Ukaž, Zuzanko. Ty, ale tady ta je taky hezká. Tu máme novou od Marušky. A která se ti nejvíc líbí? Teda víc. Jo. Tak a se řeknu. Tak ještě si vylosujte poslepu. A teď musíte všechny LOLky oblíknout, aby žádná nebyla nahatá. Zuzanko. Všechny LOLky oblíkněte.
No, oni mě neposlouchají, holky, protože oni tady kšeftujou. Tak je necháme kšeftovat. A jestli se vám to naše videa líbí, tak se koukněte i na další. A holčičky si to tady zatím vykšeftujou. Oni si vyměňujou LOLky. A my se vám zase ozveme příště a určitě příště nějaký holčičky z vás pozdravíme. Tak nám zamávejte, holky! Ahoj!